Kancelář veřejného ochránce práv uvádí pravidelný podcast na kávu s ombudsmanem. Hey, dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu na kávu s ombudsmanem. Dnes na téma invalidních důchodů. Dozvíte se, kdy můžete dostat invalidní důchod, jak o něj požádat, kdo a jak posoudí invaliditu, jak se stanoví výše invalidního důchodu. Zjistíte rovněž, jak se dá důchod zvýšit, nebo jak se můžete bránit proti rozhodnutí o důchodu, pokud s ním nesouhlasíte. Mé jméno je Pavel Matějček a hovořit se mnou a odpovídat na položené dotazy bude moje kolegyně Eva Hodaňová, kterou tímto též vítám. Ahoj. Ahoj Pavle. Tak na úvod bych se tě zeptal, jak často ombudsman dostává podněty s problematikou invalidních důchodů a s čím se na něj lidé vlastně obracejí. Tyto podněty dostává velmi často. Jsou nejvýznamnější skupinou podnětů z oblasti důchodové agendy. K zaslání podnětu vede lidi například zamítnutí jejich žádosti o invalidní důchod či o zvýšení důchodu, nebo to, že došlo k odnětí jejich důchodu či k jeho snížení. Někteří lidé tež žádají o přezkoumání výše důchodu nebo se pouze dotazují na další možný postup ve své důchodové záležitosti. Tak přejdeme přímo k invalidním důchodům. Když cítím, že již nemohu pracovat jako dříve, mám si o invalidní důchod požádat? Kdy budu uznán invalidním? O důchod může samozřejmě požádat každý, kdo se domnívá, že na něj má nárok. Nevždy však bude k žádosti vyhověno. Invalidní jsi tehdy, pokud se kvůli tvému dlouhodobě nepříznivému zdravotnímu stavu snížila tvoje schopnost pracovat nejméně o 35 Před dosažením věku 18 let tež, pokud nejsi schopen studovat. A co si mám představit pod pojmem dlouhodobě nepříznivý zdravotní stav? Je to zdravotní stav, který omezuje tělesné, smyslové nebo duševní schopnosti důležité pro práci či pro studium, pokud trvá nebo se ví, že bude trvat déle než rok. Jak je to s invaliditou podle stávající právní úpravy? V současnosti známe tři stupně invalidity, které se určí podle míry poklesu pracovní schopnosti. Jeli pokles pracovní schopnosti od 35 až 49 jedná se o invaliditu prvního stupně. Invalidita druhého stupně znamená pokles o 50 až 69 Nejvyšší stupeň invalidity třetí znamená pokles o 70 a více. A dostanu tedy invalidní důchod vždy, když jsem invalidní? To nikoli. I když si to lidé často myslí. Invalidní důchod dostaneš jen tehdy, podášli žádost na předepsaném formuláři a splníš-li zákonem stanovené podmínky. Musí být, musíš být nejen invalidní, ale mít méně než 65 let a současně dostatečnou dobu pojištění. Podmínku. Poslední, to znamená dobu pojištění, nemusí splnit pouze ten, komu způsobil invaliditu pracovní úraz. Dobře. A kolik doby pojištění tedy musí mít, abych dostal invalidní důchod? Je to pro všechny pojištěnce stejné? Záleží na věku, kdy se žadatel stane invalidním. Žadatel starší 28 let musí získat 5 let pojištění v období posledních 10 let před vznikem invalidity. U žadatelů starších 38 let se zkoumá i období posledních 20 let před vznikem invalidity. V něm musí získat alespoň 10 let. Pokud se někdo stane invalidním v mladším věku, postačí mu získání kratší doby pojištění. Když chci požádat o invalidní důchod, jak mám tedy postupovat? Zajdi na okresní zprávu sociálního zabezpečení v Praze na Pražskou a v Brně na Městskou zprávu sociálního zabezpečení podle místa trvalého pobytu. Tam s tebou se píší žádost na předepsaném formuláři. Poté dojde k posouzení tvého zdravotního stavu posudkovým lékařem. O přiznání důchodu či o zamítnutí žádosti pak rozhodne Česká zpráva sociálního zabezpečení. U žadatelů o důchod z okruhu ozbrojených sil je tomu ale jinak. Kdo rozhoduje o jejich důchodech? O důchodech vojáků z povolání, policistů, hasičů, příslušníků BIS, GIPS, a vězeňské služby rozhodují ministerstvo obrany, ministerstvo vnitra a ministerstvo spravedlnosti. A můžeš popsat, jak probíhá posouzení zdravotního stavu a invalidity po podání žádosti? Invaliditu posuzuje posudkový lékař okresní zprávy sociálního zabezpečení. Ten posoudí zdravotní stav podle výsledků funkčních vyšetření. Hodnotí přitom, jestli zdravotní postižení trvale ovlivňuje schopnost pracovat, jestli je zdravotní stav stabilizovaný, tedy jestli se posuzovaný už přizpůsobil svému zdravotnímu postižení a jak. Jestli se může rekvalifikovat na jinou práci. U mladého člověka, který se stal invalidním před dosažením věku 18 let a nemá dobu pojištění, přitom zkoumá i schopnost studovat. Po posouzení zdravotního stavu vypracuje posudkový lékař posudek o invaliditě. A jak takový posudek o univerzitě vypadá? Co v něm musí být uvedeno? Posudek obsahuje jméno posuzované osoby a posudkového lékaře, den a účel posouzení zdravotního stavu, pak seznam podkladů, na již základě posudkový lékař posoudil zdravotní stav. Musítež obsahovat výsledek posouzení a jeho srozumitelné a přesvědčivé odůvodnění. Posudek obsahuje tež, zda může posuzovaný využít své zachované pracovní schopnosti nebo může pracovat za zcela mimořádných podmínek. Obsahuje také informaci o délce platnosti posudku. A můžeš uvést, co rozumíme tím výsledkem posouzení? Jejím sdělení zda jde o dlouhodobě nepříznivý zdravotní stav, o kolik procent poklesla pracovní schopnost, kvůli kterému zdravotnímu postižení a jaký byl zjištěn stupeň invalidity a ke kterému dní vznikla. Případně zanikla nebo se změnil její stupeň. A co když mám více zdravotních postižení současně? Sčítají se pro účely míru poklesu pracovní schopnosti? Nikoli, nesčítají se. V takovém případě posudkový lékař určí rozhodující příčinu tvého dlouhodobě nepříznivého zdravotního stavu. To je postižení, které nejvíce snižuje tvoji schopnost pracovat posudkový lékař, ale může z tohoto důvodu zvyšit hranici míry poklesu pracovní schopnosti až o 10 Míru poklesu pracovní schopnosti pro jednotlivé zdravotní postižení stanoví příloha vyhlášky o posuzování invalidity. No jak se ale postupuje, když mám zdravotní postižení, které ve vyhlášce uvedeno není? Takové situaci posudkový lékař určí míru poklesu pracovní schopnosti podle zdravotního postižení jehož funkční dopady jsou nejpodobnější tomu tvému. A musím se vždy dostavit osobně k posouzení u posudkového lékaře? Nevždy je nutná osobní přítomnost. Posudkový lékař může zdravotní stav posoudit i bez tebe podle podkladů, které má k dispozici. Zejména podle lékařských zpráv a výsledků vyšetření. To on rozhoduje o tom, zda někoho i osobně vyšetří. No a co když nastane situace, kdy s posudkem o universitě? Nesouhlasím. Jak se můžu bránit? Proti posudku o invaliditě se samostatně bránit nelze. Můžeš však napadnout opravným prostředkem rozhodnutí vydané podle tohoto posudku. Opravným prostředkem jsou zde takzvané námitky. Ty lze podat do 30 dnů od doručení rozhodnutí. V řízení o námitkách je pak znovu posouzen zdravotní stav jiným posudkovým lékařem. A co můžu dělat, když nebudu souhlasit ani s rozhodnutím o námitkách? Pak můžeš do dvou měsíců od doručení tohoto rozhodnutí podat správní žalobu ke správnímu soudu, v jehož obvodu máš bydliště. Podání žaloby má tu výhodu, že tvůj zdravotní stav bude znovu posouzen. V tomto případě posudkovou komisi Ministerstva práce a sociálních věcí. Ta tež vypracuje nový posudek o invaliditě. No a když žalobu nepodám, mohu napsat ombudsmanovi, aby můj případ posoudil? To můžeš, Ombudsman ale sám nemůže posoudit medicínskou stránku věci, tedy invaliditu, či její stupeň na rozdíl od soudu nemůže ani zrušit rozhodnutí o důchodu. Zjistili chybu v postupu úřadu doporučí, aby je napravil. Nemůže ho k tomu ale donutit. Proto je podání žaloby soudu efektivnějším postupem. Co když byla moje žádost o invalidní důchod zamítnutá, ale můj zdravotní stav se pak danále zhoršuje? Pokud se domníváš, že zhoršení zdravotního stavu způsobilo invaliditu, můžeš podat na OSSZ novou žádost o invalidní důchod a přiložit k ní lékařské zprávy, které nasvědčují invaliditě. A co mám dělat v situaci, kdy invalidní důchod již pobírám, ale poté se můj zdravotní stav nadále zhoršuje? Na základě zhoršení zdravotního stavu můžeš podat na OSSZ žádost o zvýšení důchodu z důvodu změny stupně invalidity. Nemusíš přitom čekat až na plánovanou kontrolní lékařskou prohlídku. A mohu něco podniknout, když rozhodnutí o přiznání důchodu považuji za nesprávné, ale nestihl jsem ve podat námitky? V takové situaci můžeš podat novou žádost o invalidní důchod a k ní doložit doklady na podporu tvé žádosti. Například doklad o nezapočtené době pojištění, nebo lékařskou zprávu o předchozí léčbě, či jiný důkaz o dřívějším vzniku invalidity, tedy cokoliv, co nasvědčuje vzniku nároku na tento důchod. A jak mám postupovat, když invalidní důchod pobírám, ale nesouhlasím s jeho výší? No, můžeš podat na ČSS žádost o zvýšení invalidního důchodu a uvést důvod, proč by měl být vyšší. K ní je třeba opět přiložit doklady podporující žádost. No, co můžu dělat, kdyby mi byl invalidní důchod snížen nebo dokonce odňat? Pokud posudkový lékař zjistí při kontrolně lékařské prohlídce snížení stupně invalidity nebo její zánik, tyto posudkové závěry promítne do posudku o invaliditě. Poté obdržíš rozhodnutí o snížení důchodu či o jeho odebrání. Proti rozhodnutí můžeš podat námitky do 30 dnů od doručení rozhodnutí. A kdy k tomu může dojít? K tomu by mělo dojít jen tehdy, když se tvůj zdravotní stav podstatně zlepší nebo se stabilizuje. Případně zjistili se, že posudkový lékař považoval dříve tvůj zdravotní stav za závažnější, než ve skutečnosti byl. Chci se zeptat, jak se vlastně vypočítává výše invalidního důchodu. Celková částka invalidního důchodu se skládá ze základní a procentní výměry. Základní výměra je pro všechny stejná. V letošním roce je to částka 3900 korun. Procentní vyměra důchodu však závisí na délce doby pojištění a na příjmech před vznikem invalidity a dále na stupni invalidity. Procentní vyměra je přitom alespoň 770 korun. A je invalidní důchod vždy stanoven podle doby pojištění a dosažených výdělků? Nevždy. V mimořádných případech se stanoví jiným způsobem. Je tomu tak u invalidu z mládí. Jedná se o žadatele kteří dosáhli věku alespoň 18 let, mají zde trvalý pobyt a jsou invalidní ve třetím stupni. Pokud invalidita vznikla před dosažením věku 18 let a nemají dobu pojištění. Procentní výměra důchodu u nich činí 45 výpočtového základu, vypočteného z částek, které stanoví každý rok vláda. Jak vysoký je takový důchod přiznaný v letošním roce? V roce 2022 je procentní výměra invalidního důchodu pro invaliditu třetího stupně v mimořádných případech 10 255 korun. Procentní výměra důchodu pro invaliditu druhého stupně je poloviční a v případě invalidity prvního stupně třetinová. A jsou i jiné případy, kdy se důchod takto vypočte? Ano, jsou to případy, které určil zákon. Mezi ně patří i tzv. mladí invalidé. Tedy lidé, jež invalidita vznikla před dosažením věku 28 let a mají pokrytu dobou pojištění dobu od 18 let věku do vzniku nároku na důchod. Nebo doba nekrytá pojištěním nepřesahuje jeden rok. Pře a lze ještě tento výpočet využít v jiných případech? A kdy, kdy ještě lze využít výpočet v mimořádných případech? Tež u žadatelů o důchod, kteří mají alespoň 15 let skutečně odpracovaných nebo doplacených do pojištění. V těchto případech se porovná tento výpočet s výpočtem podle výdělku a vyšší částka se pak žadateli přizná. My víme, že poživatelé invalidních důchodů se občas ptají, zda v případě invalidity budou pobírat invalidní důchod na pořád. To nebudou. Jakmile dosáhnou věku 65 let, invalidní důchod se automaticky přemění na starobní. Ten bude stejně vysoký jako dosavadní invalidní důchod. V daném případě však poživatelé důchodu mohou požádat i o klasický starobní důchod. Po porovnání výpočtu obou důchodů bude přiznána a vyplacena částka, která bude vyšší. Tak já ti děkuji a touto odpovědi bych dnešní podcast na téma invalidní důchody ukončil a upozornil na informační letáky, které k této problematice vytvořil ombudsman. Jsou dostupné na webových stránkách. Naším posluchačům děkuji za pozornost a přeji jim pěkný den. Tež přeji všem pěkný den. Máte-li návrh na témata, kterým bychom se mohli v našich podcastech věnovat? Napište nám ho na e-mail podcasty zavináč. Ochránce .cz. Děkujeme.